Ahoj, zdravím vás. Já jsem Tomáš Brown, jsem muzikant, kytarista, který celý život dělá hudbu. A v posledním roce vlastně nebylo moc komu hrát, takže jsem si začal hledat jiný způsoby, jak se umělecky vyžvejknout. A zaradil jsem si doma fotokomoru a začal jsem se fotit a vyvolávat fotky, prostě stříhat je, dělat z ní různé koláže a kolorovat. Až potom došlo i na kresby a malby. A těch obrázků je dneska asi 300. Některý z nich ukážu. A o co mi jde? Jde mi o to, že se mi naskytla možnost vystavit je v pasáži českého designu, což je unikátní galerie, protože do ní máte přístup 24 hodin denně bezplatně, což je skvělý. A jak už to tak bývá, každá legrace něco stojí a mě na, ty, na tu realizaci té výstavy chybí prostředky. Nejenom nájem, ale třeba i nějaký, nějaká příprava těch věcí na vystavení. Můžu bych samozřejmě zavolat mamince a třeba jí poprosit, ale to mi na, mý, na, můj věk už připadá trochu nepatřičný. Takže vlastně tak trochu volám vám. A co pro vás za to chystám? Mám pro vás pár fotek, který jsem teda udělal a jsou na formátu 30x40. Jsou to vlastně výřezy s většinou je to tak pětina původního obrazu. Takže ty vám milé rád vložím do obálky a, pošlu jako odměnu. Chystám taky pár obrázků, který jsem teda za ten poslední rok udělal. Pak pro vás mám taky jednu živou věc a to je sudecká bonce, kterou tady pěstuju už pár let. Zároveň, protože jsem kytarista, vám nabízím třeba sezení s kytarou, kde můžeme vyřešit nějaký váš problém hudební. A zároveň v neposlední řadě vám můžu nabídnout dobrý pocit z toho, že třeba pomůžete někomu realizovat vlastně věc, na který mu záleží a kterou by rád dotáhnul do konce. Tak se mějte moc hezky a děkuji za pozornost.